něco takovýhle. Já, mohla by to být? Takže ahoj, já jsem Míša a tohle je Fanda. Je to vídeňský modrý králík a váží 4 kg a 200 gramů. Takže je trošku těžší. Ale stejně si ho se s ním mazlíme, i když je těžší. A je mu 5 let. To je všechno. Ahoj!